A můžete nám teda vyjmenovat celý váš realizační tým? Takže já jako včela trenérka. Jmenovitě. Ježiš, nechte jim domluvit. Regina, zlomivý. A pak dále tam byla asistentka trenéra Monika Cvrková. A dále si master byla paní Katarína, Ne, to je kustot. Ona ráda hledá věci. A S kama ji máte? S kama? Ona je ze Slovenska, víte? Slovenská. Mohla byste na chvilku? Ty vás, paní, vy jste ze Slovenska. Tady v Česku nikdo takové jako odbornosti nemá, takže jsme povolali holku ze Slovenska vlastně. A masera máte nějakého? Ano, masér byl pan Cvrkot. Pojďte, paní. A se nás, jakože je odbornice, patří mezi odborníky v její profesi. Ano, velmi, vystudovala vlastně vysokou školu. Pojďte mezi nás, prosím. A umí se šívat štulpny, trenky a podobné věci, které kustodi dělají? Ne, to se posílá do dílen tady do Hradiště A vlastně prosím vás, mohli byste nám sehnat paní Cvernovou jako asistentku, my potřebujeme s ní malé interview. Ano, moment, já ji zavolám. Jo. Halo? Cverno, chodí sem, dělaj. Ježiš, dobrý den. My jsem v interview, pojďte. Pojďte, ti budu napovídat. Ne, já si stydím. Co dělaj? A proč, jak Mroťa dělala interview? Ale Mroťa taky, ale ty přijdeš mezi nás, takže pojďte, paní Cvernová, prosím vás do kroužku. To je vlastně Jenom jako jaká jste parta. spolutrenérka. Jaká jste parta tam na Slovácku? Já myslím, že jsme báječná parta. Ne, paní, prosím vás, nechte mluvit svoji asistentku, ano. Tak, jaká jste parta? Jsme báječná parta. Chodíme spolu večer, je prostě někde pařit nebo tak, takže kontakty Nás jsou. konkrétně, aby jsme se vás mohli najít, jo. Konkrétně, že Cvrková, Ale jako nás To byla Cvrčková, ale nevadí. ona více jmén má, nebo přezdívky. kdo? Paní Cvernová. Cvrková, myslíte? Cvernová. Ano, je to Fenička. A jako, kde patří mezi vaše nejlepší hráče? Tak mezi nejlepší hráče. Patří. A jmenovitě. Tak nejstarší, nejzkušenější hráčka je tady Klimková Jitka. No, ale to už je velmi starý ročník. Ano, musím říct, že ty zkušenosti tam hrajou velmi velkou roli. Dneska bohužel neprokázala svoji, tak jsme se dívali. Ano, dneska to bylo trošku slabší. Další interview. Když odcházela ze hřiště, tak jakože tribuny bučely. Čím to je? Říká učili, Ono tady teďka je vlastně, jak se celé zrekonstruovalo, ono ještě není zrekonstruované. Úplně to učí. Ono to srší, tak možná se si to spletla s bučení. A nebyly to třeba krávy z vedlejšího školního statku, kde přišli se taky podívat na fotbal? No, cestou jsem sem žádný A já statek nezahlédla, jenom takže nemůžu říct. jsem ještě se chtěla zeptat takovou maličkost. Vlastně jak to děláte, že máte vždy jako plný stadion, a když holky mávají, tak tribuny Barva modrá, takže žádáme všechny fanoušky, aby se oblékali do modré. Jak vidíte, je tu co vás jako donutilo ke korupci? Plné ochozí modrých falů. Mezi jménama, jak to, že nejste jako ve vězení. Jak jste se dostala? Dobrý advokát, nebo jako jestli nám to můžete říct, nejde to soukromí? Prošukala to. nechci mluvit. Tak má s ním něco společné i vaše asistentka? Ano. Paní Cvernová, pojďte mezi nás. Nejde říct. Paní Cvernová, nebo slečo Cvernová, mohli byste na slovíčko. Tak hrozně moc vám děkujeme za tento rozhovor a budeme se těšit příště. Tak děkujeme.